Zlínský kouč Rostislav Vlach po páteční porážce doma od Mladé Boleslavy připustil, že na jeho tým dolehla krize. Po jediné výhře z posledních 8 zápasů čekalo vedení zlínského klubu na výsledek dnešního duelu na Kladně. A v případě nezdaru je pravděpodobné, že se do situace uvnitř týmu vloží. Při Rostvičce nebyl na hostech znát žádný přehnaný stres. Kladnu ani Zlínu rozhodně nechybí sportovní duch. Domácí si před zápasem zahráli na babu. Zlínští inovovali fotbalové bago za pomoci volejbalových prvků. Hravost pak nechyběla ani na ledě. Jakub Sedláček si pohrál s Tomášem Knotkem a zastavil jeho gólovou šanci. Domácí ale využili další tah na branku. V přesilové hře si zakombinovali Martin Látal s Markem Hovorkou. Souhra Petra Lešky s Martinem Hamerlíkem byla oceněna vyrovnávacím gólem. Zlínský obránce mířil s milimetrovou přesností ke vzdálenější tyčce. I ve druhé na šance bohatší třetině se ale branková síť vlnila pouze jednou. Jiří Ondráček sám před Cháberou neskóroval a ani kladenští nedokázali dotáhnout své akce do gólového konce. Ve třetí části se z góly roztrhnul pytel. Marku Posmykovi pomohla nešťastná teč Radima Tesaříka. Jaroslav Kala pak svýma rychlýma rukama zamotal hlavu Petru Zámorskému a Michal Lukáč práci dokončil. Zámorského spoluhráč z juniorské reprezentace Petr Holík sice dostal hosty na dostřel. Na body ale Zlín nedosáhl. Zkušený Petr Leška se ve třetí třetině dvakrát řítil sám na Cháberu. Ani jednou svou akci neproměnil. Kladno po třetí za sebou střelilo na domácím ledě 3 góly a po třetí mu přinesli vítězství. Tentokrát 3-2. Vítězná branka patří Michalu Lukáčovi z 52. minuty. Tu jeho kombinaci s Jaroslavem Kalou, to, jak se Kala vysmekl zpoza brány, to si ještě jednou ukážeme. Petr Holík potom ještě snížil a oba tito muži byli zvoleni nejlepšími hráči dnešního utkání Kladno Zlín. Hosté utrpěli 5. porážku v řadě a čekáme na řešení, s kterým přijde zítra vedení klubu, pokud bude chtít nějak intervenovat do kabiny. Situace ve Zlíně momentálně není vůbec veselá, protože tým se sice pomalu, ale přece jenom přibližuje k tomu nebezpečnému rozhraní tabulky. Co pak to, ale hlavně nemají formu z posledních 9 zápasů jednou vyhrát, nedávají góly, nedaří se jim proměňovat šance, je vidět taková určitá nejistota, hlavně při tom proměňování šancí nic tam nespadne, takže samozřejmě pohoda určitě ve Zlíně chybí. Mm-hmm. Naopak Kladno, 5 zápasů posledních a přestože kladenští v těch 5 zápasech, jestli se na to stihnu rychle podívat, nikdy nedali víc než 3 góly, tak v každém z těch 5 utkání dokázali bodovat. Předtím měli sérii 3 zápasů po novém roce, kdy prohráli 3x, vždycky dostali nálož, bylo to skóre 6-20 z těch 3 zápasů. A potom přijde takováhle skvělá série. Zdá se, že Kladno se tak nějak srovnalo, uklidnilo. Jan Chábera začal chytat a mužstvo boduje v každém utkání, přestože nedává moc gólů. Myslím si, že Kladno se podařilo soustředit na tu defenzivu. Tam, jak dostali spoustu gólů, tak to bylo hodně takové otevřené, laxní. Chtěli si hrát hokej a tak se samozřejmě body nezískávají. Teď to vypadá, že daleko disciplinovaně brání, i když poslední třetině Leška jel dvakrát sám na bránu, to taky není známka o vynikající defenzivě, ale Chábera chytá v výborné formě a na 3 góly Kladno vyhrává, což je cenné. Navíc si myslím, že je pro Kladno důležité, že góly nedávají jenom ti, kteří by to měli táhnout, Kala, Patera, ale přidávají se mladší, Hovorka dneska, Lukáč dávali góly. A to je pro Kladno strašně cenné, že nemusí spoléhat jenom na první, na druhou formaci, ale že ty góly může dávat i čtvrtá. Minule třeba Knotek dával 2 góly, takže ti mladí dostávají příležitost, dávají góly. Navíc má Kladno před sebou ještě dohrávku, takže může svou pozici v tabulce, která už teď jaksi je nasměrována šipkou otočenou směrem k lepším pozicím, může ještě vylepšit. Může vylepšit, na druhou stranu neměli by usnout na Vavřínech, protože ta situace ve středu tabulky je nesmírně vyrovnaná. Ono stačí zase opačná série, kdy 3x prohrajou a rázem se budou klepat úplně někde jinde. Pokud by se jim ale dohrávka vydařila za 3 body, tak se dotáhnou na 6. Vítkovice, které ale také dohrávají své utkání v Českých Budějovicích. Takže hodně zajímavá situace začíná být také na té hranici mezi 6. a 7. místem. Prvních 6 klubů postupuje přímo do čtvrtfinále. Kladno kromě zlepšené obrany předvádí i individuální schopnosti v soubojích 1-1. Tak jako dnes Jaroslav Kala v duelu s obráncem Zlína Zámorským při rozhodující akci zápasu. Kala se dobře za bránou pokryl, já jsem myslel, že bude výjíždět buď doleva nebo doprava, naznačoval tam ramenama. Jediné, co jsem nečekal, takže bude couvat do mě, no, tak odtržel jsem nějak kdyby tělem, to jsem nečekal, spadl jsem na bránu.
na to před bránu a pak tam někdo dorážel, se mi zdá. Jarda je velmi dobrý za tou bránkou, on to ví jedna na jedna a věděl jsem to, že to bude dát pre tu bránu alebo tlačí se do té bránky, tak jsem si tam našel ten moment a šel jsem tam. No. Myslím si, že tam mali dlhšie striedania, my jsme tam vystriedali, my jsme tam byli dva hráči z tretej pečky a Jarda tam ostal a trošku mali v tom chaos a jsme to využili.